Pozor, hlásím změnu koleje. Mezistátní vlak Euronight číslo 443 Slovakia společnosti České dráhy ve směru Humenné odjede ze druhého nástupiště. Pravidelný odjezd ve 22 hodiny 22 minuty. Attention please. Platform change announcement. The international Euronight train 443 will depart platform 2. Mezistátní vlak Euronight číslo 443 Slovakia společnosti České dráhy ve směru Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Čaca, Žilina, Vrútky, Kralovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kysak, Košice, Trebišov, Bánovce nad Ondavou, Michalovce, Strážské a Humenné. Pravidelný odjezd ve 22 hodiny 5 minut bude přistaven ke druhému nástupišti. The international Euronight train 443 to Kolín, Pardubice, Česká Třebová, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Čadca, Žilina, Vrútky, Kralovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kysak, Košice, Trebišov, Bánovce nad Ondavou, Michalovce, Strážské and Humenné. Scheduled departure at 10:05 p.m. will arrive platform 2. Nejbližší přípoj směr Humenné je mezistátní vlak Euronight číslo 443 Slovakia společnosti České dráhy, který má pravidelný odjezd ve 22 hodiny 5 minut. Na druhém nástupiště nastupujte do mezistátního vlaku Euronight číslo 443 Slovakia společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín a Humenné. Pravidelný odjezd ve 22 hodiny 5 minut. The international Euronight train 443 to Pardubice, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín and Humenné. Scheduled departure at 10:05 p.m. Now waiting platform 2. Přestupujte na druhé nástupiště do mezistátního vlaku Euronight číslo 443 Slovakia společnosti České dráhy směr Humenné. Přestupujte do mezistátního vlaku Euronight číslo 443 Slovakia společnosti České dráhy směr Humenné. Na druhém nástupišti ukončete nástup do mezistátního vlaku Euronight číslo 443 Slovakia společnosti České dráhy ve směru Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Čaca, Žilina, Vrútky, Kralovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kysak, Košice, Trebišov, Bánovce nad Ondavou, Michalovce, Strážské a Humenné. Pravidelný odjezd ve 22 hodiny 5 minut. Vlak je připraven k odjezdu. The international Euronight train 443 to Kolín, Pardubice, Česká Třebová, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Čadca, Žilina, Vrútky, Kralovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kysak, Košice, Trebišov, Bánovce nad Ondavou, Michalovce, Strážské and Humenné. Scheduled departure at 10:05 p.m. Now waiting platform 2. The train is ready for departure. Žádáme cestující, aby urychleně přestoupili na druhé nástupiště do mezistátního vlaku Euronight číslo 443 Slovakia společnosti České dráhy směr Humenné.
Vlak je připraven k odjezdu.